Lokalitu v okolí metra Budějovická určitě všichni dobře znáte. Najdete tu veškerou občanskou vybavenost, kterou ke spokojenému životu potřebujete. Jsou tu obchody, poliklinika, školky, školy, dětská hřiště a dokonce i psí louka. A vy si tady teď můžete koupit byt, který je vhodný pro rodinu nebo na investici. Pojďme se na něj spolu podívat. Jedná se o třípokojový byt, který je velmi dobře dispozičně řešený. Byt je v zachovalém původním stavu a můžete se ho zrekonstruovat podle svého. Obývací pokoj, kuchyň s příjemným prostorným jídelním koutem a ložnice s balkónem jsou situovány na východ. Poslední pokoj, který by mohl sloužit jako dětský nebo jako pracovna, je orientovaný na sever. Bonusem navíc může být i garážové stání v garážovém domě v těsném sousedství. Jestli vás nabídka tohoto bytu zaujala, ozvěte se a domluvíme si prohlídku. Těším se na vás.